tak rostou pád 45 stupňů ve stínu. Větší a větší teplo. Už je 50 stupňů ve stínu. Potíte se. Jíc a víc. Saharský vzduch přichází. Já nebudu to znát, ale šílený. Saharský vzduch přichází. Už je kolem 57 stupňů. Ohromující vedro. Šílená vedro. Člověk by se nejradši vůbec nehýbal. A už to klesá, už to klesá. Už je jenom 45. Už to lepší, že jo? 40. 30. Ježiš, klesá to 20. Jenom 20 stupňů. 10 stupňů Celsia. 4 stupně na nulu. Větší a větší zima. Větší a větší zima. 10 stupňů pod nulou. 20 stupňů pod nulou. Nemáte žádné další oblečení. Máte jenom své nejbližší. Můžete se tisknout k sobě, zahřívat se. 30 stupňů pod nulou. To už začínáte moc i na eskimáky. 0 všechno v pořádku, pohoda, víc a víc, pohoda, uvolnění, příjemná teplota a vy můžete se cítit lépe a lépe s každým dalším výdechem, dál a dál. Tak se octnete ve zvláštním tréninkovém středisku. V tom zvláštním tréninkovém středisku budete trénovat na 10 bojů. Budete trénovat všechny možné sporty v libovolném pořadí, na různých posilovacích strojích. Budete moci trénovat libovolným způsobem. To jediné, co se akorát teďka stane, až já teďka napočítám do tří. Tak vy vstanete. Vstanete, otevřete oči a s otevřenýma očima v tranzu, s otevřenýma očima v hypnóze budete trénovat na 10 bojů. Můžete se na to připravit? Připravte se na to. Rozuměli jste mi, jestli jste mi rozuměli, kývněte hlavou. Výborně. 1, 2, 3. Otvíráte oči, vstáváte a trénujete. Trénujete na 10 bojů, připravujete se na různé sporty, vidíte svoje nejbližší okolí, trénujete. Výborně, dáváte pozor na své ruce, na vaše těla. Pořádně. Přidáme hudbu, tady přidáme ten trénink, já vím, že na začátku je potřeba se rozehrát a tak dále. Více a víc. Výborně, ano, tady se připraví velmi intenzivně. Tak, výborně. Je to naprosto úžasné. Zmrzněte. Bude kulturistika. Připravte se na to, abyste ukázali svoje svaly. A čím více ukážete svaly publiku, vám bude tleskat. Čím více bude hypnóze, tím více budete probouzet své skryté schopnosti. Protože spousta lidí si všimky jednoduše prostě nevěří. Jednoduše si říká, že něco není možné. Většinou si lidé nedovolí ani ten první krok a proto nejsou úspěšní. A vy jste si ho dovolili. 1. Připravte si své svaly na ukázku. 2. 3. Začíná soutěž. Ano, podívejte se, sledujte velmi pozorně pózy našich závodníků. Ano, vidíte všechny partie, tricepsy, ano, výborně vidíte ty pózy, ano, a kdo pak nám stane vítězem, je opravdu velmi zajímavé. A
prostě tady obrazu, protože to, co tady vidíš, je opravdu, opravdu úžasné. Mrzněte teď! Mrznou! Dobře. Co děláš? Cvičím. Výborně, tak jo. Jak jsme jdeš, kam se jsme jdeš? Radek jsem jdeš. Radek jsem jdeš. Tak já jsem Lubuk. Podívej se, řekl nahoru ten mikrofon. Slubuka na rychlu. Slubuka na rychlu, podívej se, víš. Slubuka vydechni, zavři oči a svět. Jenom dvoje nohy pokutné, jenom dvoje nohy pokutné. Na tvoje tělo, hodně čas je naprosto, naprosto uvolněná. A čím více bude uvolněná, čím více bude uvolněná tvoje horní část, tím více budeš moci vstupovat do svého nitra. A čím více budeš uvolněný, a čím více ostatní budete uvolnění, tím více budete moci být vypnout. Z Prahy? Jste tady z Prahy? Ano. A hlouběji, a hlouběji, a hlouběji. Za chvíličku se dotknu ramen několika osob. Za chvíličku ty osoby, kterých se dotknu, začnou jednat podle mých instrukcí. Všechna moje slova, všechno to, co se řekl, to, co řeknu, se stane jejich realitou, stane se to vaší realitou, stane se to vaším prožitkem. Budete to vidět, slyšet, cítit, prožívat. Tak. Osoba, která se dotýkám, je krásnou ženou, která bude tančit před největšími šejky. I tato osoba je další konkurenční krásnou ženou, která bude tančit. Všechny osoby, které se dotýkám, budou tančit pro všechny krásné ženy, tančící krásné ženy, kterých se právě teď dotýkám. Výborně, výborně, tak, tak. Připravuje se hudba, připravujete se v zákulisí. Jste krásné ženy, krásné dívky a budete za chvíličku předvádět svoje kráce a svádět ty mocné, mocné muže. Až na počítám do tří, vstanete a začnete ukazovat svoje umění svádění. Jedna, cítíte vibrace, cítíte to, že se přenáš do nového času. Otvíráte oči hypnóze. Dva, vstáváte, povstaňte a připravte se. Tak a můžete předvádět své kráce. Tak. Výborně. Tak, si můžeme si ještě připravit na nějaké hudbě. Tak, cítíte své krásné tělo a pohybujete jí. Je to úžasné a navíc se tím dá hudnout. Což je taky důvod, proč hypnóza je jeden z nejčinnějších nástrojů pro umělky, pro mě udělcování kouzlí, další věcí, ale to sem nepatří. Ano, výborné, nádherné kreace. Výborně, skvělé. A výborně. Zvrtněte teď. Tak. Osoby, které se právě teďka dotýkám, můžete otevřít oči. Já se vás zeptám. Tancuju pro šejky. Teďka se můžete zavřít oči, tak, zavřít oči, tak. A už se znovu stáváte muži, stáváte se všichni muži, stáváte se muži. Tak, jak se vás dotknu, tak si najdete svoje křeslo, svoji židli. Tak, výborně, výborně, můžete se posadit. A díky hypnoze se dá dělat absolutně, ale absolutně cokoliv, protože jak jsem řekl, je to jenom schopnost vcítit se. Je to schopnost použít svou fantazii. A věřte si, že v okamžiku tu fantazii použijete, v okamžiku, kdy si dovolíte představu, že všechny hranice zmizely, v tom okamžiku skutečně hranice začnou zmizet. Protože ve skutečnosti většina lidí je v negativní sugestci, že na něco nemá, že na něco nemá talent. Že nemá talent třeba na jazyky, že nemá talent na hudební nástroje. Ve skutečnosti je to úplně jinak. Všichni v sobě máte naprosto, ale naprosto ohromující talenty. Za chvíličku, až napočítám do tří, tak si všimnete, že vám zvoní váš mobilní telefon. Má to ale jeden problém.
Váš mobilní telefon je vaše prvá bota. Budete telefonovat, budete mít velmi důležitý telefon, budete hovořit s někým velmi, velmi důležitým. Jedna, dva, tři, zvoní vám telefon, prosím vás, rychle, vemte si telefon, může to být velmi, velmi důležité, ano, voláte, tak, hodně telefonujete, možná, pokud je špatný signál, tak si můžete stoupnout třeba někam trošičku blíž. Důležité hovory a možná jste se to dámy a pánové všimli, někdo tady chodí, což je naprosto pro vás přirozené, protože od té doby, co máme mobilní telefony, tak si to všimněte, že lidé se pohybují, když telefonují, protože telefonování je spojeno s myšlením a když myslíte, tak se prosím vás pohybujete. Jo? Vzkaz pro ministerstvo školství, lidé se potřebují pohybovat, aby mohli přemýšlet, nikoliv sedět v lavici bez pohybu. Tak, důležité hovory, tak prosím vás. Prosím vás, začíná to strašně zvonit, hoďte to před sebe, prosím vás, někam, nedá se to vůbec vypnout, zahoďte to někam, tak, výborně, jo, tak, nech to tam, někdy je dobrý telefon úplně vypnout, úplně se těch telefonů zbavit, někam na stranu, tak, Tak, to je mobilní telefon tady. Co je to za operátora tohleto? Výborně. Tak, představivost, síla.